Čau, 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 zdraví vás, Roy Smeky při dnešním dílu DayZ s Crashem, který na mě míří svoji obříganou. Čau, čau, no tohle obříganá moc není. To tak malou, tak, no. Dobře. Tak. Takže my budeme pokračovat dneska při chůzi, nebo spíš rychloběhu na letiště. Jo, dneska už to doběhneme, jinak jsme v té sedle, kde jsme končili minule. Ani jsme nezměnili server. Ani jsme nezměnili ten, já mám 630. Metru. Teď mám 630 metrů. Prosím, zvedni se, děkuji, naschledanou. Počkej. Ne. Ale tamhle už je ta věž, která je u letiště. Chápeš moje story. A musíme doběhnout už tady v tom díle, jak se to zblázním, protože lalalala. Tak jo. Krši, super gany. Jo, jo, úplně laserová gana, úplně Wanderwafer a už bys jeli prostě, chápeš moje story. A počkej, tady se tam nedá jít, ono vlastně já musíš si, tou bránou. Já jsem si to označil, neboj, pojď za mnou. A ono vlastně musíš jít bránou, co? Tam no, není vchod. Ne, to je obehnaný, normálně tam neprolezeš. Hmm. Tam je osnatej a potom cítka. No tamhle to je, no. Jako někde to tam projdeš, jako ale... někde jsou díry, no, ale ne všude. Někde jsou díry v plotě a potom díry jakoby v... Hele, okay, tamhle zrovna. Možná, že by tím šlo projíst tady, hele, koukej. Tady je díra, jakoby, že se tím dalo... jakoby šplhnout a tady je i... Hele, tady se dá projít, pojď. Bacha, tady jsou zombíci. Proč jdeš tudy, když tady je obří díra, asi tak... 10 na 10 metrů, tamhle je obří díra, ty jdeš... OK, tak jdeme, já si k tomu tak to sednu. Tak už jdu zase z first persons pohledu. Počkej, já se přiblížím a označím si to. Když já se to pamatuju, kde to je, tak já si to radši označím. Tak jdeme, dřív pohledat tady ty... Tohle jsou ty kasárny, že jo? Tady si prohledáme tady ty kadiboudy, jo, a pak půjdeme na letiš. No, tak u těch kasáren jsem viděl ten... farmu. Zombík. A pak půjdeme na letiště. A půjdeme na hasičárnu, jo? Dobře. Okay, rozumíme si. Beru tu ganu. Dobře, čekaj, já se vezmu taky na blízko, možná... Ne. Sakra práce, Crashy, jsem v... Já ho nesejmu, když běhá. Jsem tam na lehátku. Chápeš mi? Tak zaběhni někam do boudy. Počkej, já to vezmu semhle. A jí znám jednu super věc. Tam je ten, tam je... taková věc, hezká, dobrá. Já zaběhnu do té jedné kasárny, jo. A studna je před tím, takže... To je dobrý, a tady přede mnou je 10 zombíků. Proč takhle furt běžím, to nemá smysl. To nemá žádný smysl. Pěč. Oh, hele. Tady je AKS Cobra. Crashy. Já nechci nic říkat, ale asi jsme na špatný půdě a měli bychom odsud vypadnout, protože jak si, tak si tu je tohle. To. Pojď se podívat do prostřed toho letiště a uvidíš to sám. Počkej, do prostřed letiště, jo? No, jako tam, kde je prostřed letiště, tak se tam podívej. A ti to nebudu popisovat, protože mě je z toho na zvracení. Protože tohle jste určitě nepřidali novým updatem, takže to musel udělat člověk a... Já nechci mít potyčku s tím, co tam byl, nebo je, nebo bude. Takže... Já se radši lehnu a budu koukat. Ale pravděpodobně tam nikdo není. Jestli to přidali updatem, tak se omlouvám, ale podle mě tady to jde postavit normálně těma, že jo? A i to věcí jde postavit. No, tak by se mělo dát field defense, tak tady tím by se to mělo dát postavit. Mně se líbí, jak úplně ta příroda úplně se jako tak laguje, ne, když je. Přitom já se pohybuju úplně normálně. To je zvláštní, tak jak kdybych byl svetovaný. Kde seš, ty vole? Ještě nejsem, vybírám, ne, tyjo. Nejdřív to tady projdu. Ach, ich ouvej, ty jsi složitej. Já nechci střílet moc. Ale tak... to AKS Cobra nechceš, co? Ne, to je špatná. Já chci radši pušku. Pokud k tomu není aspoň 3 zásobníky, nejsou, tak ne. Jako jo, je tady dost zásobníků. A kde pak seš?
té tady boudě. DMR zásobní. DMR by to mohlo být, no. Nemuselo by to být špatný. Ty ve, no Dragunov mám... zásobní. Hele, někdo jde. To jsem já. Pravděpodobně. Jestli jsem teďka vešel dovnitř. Tady no. Úplně ale vzadu je. Dalekohled. Ty vole, a tady je věcí, hej. Já vím, jenže tady to patří nějakýmu klanu. Hele, náboje do 1911. Jo, tady už to vidím. Čekej. Aha, tady k tomu jeden zásobník. Ale to je tady ta dobrá. Jeden Lienf, jeden CZ, jedna CZ, nebo AKS Cobra, ale zase jeden zásobník. Já nevím, to fakt netuším, co si mám vzít. Ale jsou tam ještě ty zásobníky v ostatních růmkách. Do AKSK, jo. Do AKčka. Jo. Čekej, ale tady to má na sobě i ten kolimátor. Jo, já si vezmu tady tu CZ, stejně už mám skoro vystřílenou. Další runkce hned jakoby vedle je. Aha, tak ono se to despavnulo. Au, au! Co je? To jsem najednou měl šedivo před ksichtem. Co to bylo? To bylo taky divný docela. To když, já už vím, čím to bylo, tak my jsme se budli jakoby do zdi. Jo, tak. Ono by se nemělo běhat proti sobě takhle, protože se mi několikrát stalo, že jsme takhle běželi. Tady máš 1911 asi vezmu. A mě se zlomily ty, zlomily nohy. No já mám full zásobníky už do toho, víš, takže. Aha. Bandáž, ale morfin. Morfinu mám dost, ale... Slyšel jsem zombíka, jo, možná za mnou běží. Kleši, ale já bych řekl, já bych jako šel pryč z toho letiště, protože... Já nevím, kde seš, ale... Je tady málo lidí, srn na to. No jasně, ale... Bys viděl, co tam je. Tak by si tohle to neříkal. To slyšíš ty? Jo. Dobrý. A kde seš teď? Teďko jsem v těch dalších budkách. Gerši, já se tu bojím, oni sem přijdou ty lidi a odsmaží nás, jako. Úplně normálně na férovku. Protože se podívej jenom odsud, ty to tady musíš vidět odsud. Ty vole, co děláš, okay. Asi se lekl. Musíš říkat, když střílíš, tady je to nebezpečný zóna, prostě, abych utekl nejradši. To jsi ty? Jo, tady jsem. Oh, fuck, jde po tobě. To zap. A nechci střílet, když to nemám tlumič. Sakra, ten zombík je chytrý jako svině. Crashy. No. Pojď se podívat. Vidíš to odsud. Vidíš to odsud, tam, když se podíváš. Nic na to letiště. No, tak jo, tamhle to. Oh, holy crap. Furt se tě chce tam mít. Dobře, ale vezmu si kobru. OK, zaběhneme ještě tohleto proběhnout. O, hezký kolimátor. Budeme po pořadě. No já vím, že oni sem přišlo teďka nějak moc lidí. Hodně lidí sem přišlo, Crashy. A já tu nechci bejt a dostat kulku do hlavy. Protože ale... ty chceš něco vykrást. Možná budeme mít auto, Berto, tak. No jo, jenže možná taky bude mít kulku v hlavě. Berto, tak. Že podle mě tam kempí někde už, protože takhle to bych nehlídaný nenechal, jako. Navíc se připoje 10 lidí, že jo, najednou. A já bych fakt nerad schytal tu kulku do hlavy, o který jsme mluvili před chvílí. Jde po tobě zombie, Crashy, já bejte ho, tak ho zastřelím. Bacha, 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 bacha. Dobrý. Čekaj, co v něm bylo? Nevím, a je mi to docela fuk. Ale já potřebuju náboje... Do toho, do ale nemají nic jakoby vyvýšenýho, takže jakoby není vidět ven nad to. Takže to znamená, že jakoby to nás musí nevidí. To už se přidávat, hele, to už se musí přidávat. Co? To, ty věci, že už se musí přidávat, to je blbost, aby to takhle bylo. Ty můžeš postavit jenom takový lehký pytle s pískem. To nemůžeš postavit tyhle ty velikánský. Jo, takže já tady šilím zbytečně, chci říct, to, a nebo je to, že server si to udělal pro sebe. Protože tam jsou i stany velký a ty velký stany ty udělat nemůžeš. No tak jdem dovnitř, že jo, normálka, na pohodu, že jo.
Jdeme, rozčilíme to tam, když tak dostaneme kulku do hlavy, je to normální, pohoda, že jo, klídek, žádný stres, ale já mám stresuju až nad hlavu. Ale hned za náma běží zombík pro změnu. No a ten, když doběhne, tak už my budeme dávno v Praze. A to jsme někde v Ukrajině. Kde běží? Tamhle, od nás na kolik? To je 6, 7. Čekaj. No, že to je fakt serverem, bych řekl. Kocoure, vypadni, ty vole. Ty ve, ty střílíš. Ty střílíš, jak když nestřílíš. Ach jo. Čekaj, já budu radši přes zdi sráč a půjdu při tý zdi, než abych mě sežrali zaživa, nebo aby mě odstřelili zaživa. A fakt se mi to nelíbí, Crash, co když tady jsou lidi? Počkej, to je ten, tak to budou, tak je vystřílíme. Všechny je zabijem. A nebo nás zastřílí. Jde po tobě furt ten zombie. Ne, jde po tobě. Teď už jde po mně, jako, protože jsi ho nezastřelil, ale... Tak počkej. Vždycky, když on začne dělat... Ne. Tak se bojím, že jsi střelil do mě, protože ty jsi takový šikulka. A jako tady neexistuje vchod dovnitř, nebo jak to budeme víc spolu? Krši, já mám takový pocit, že dovnitř se nedá dostat. Mám hodně silný pocit, že dovnitř se nedá dostat, protože tu nikde nevidím vchod. No jestli rozeběhni se a projdi tam, viď, normálka. Jo. Nějak se tam dovnitř musí dostat. Já bych řekl, že ne. Protože z té druhé strany ani tady z té tam nejde. To jedině z té třetí, ale tam pravděpodobně asi těžko, že jo. Nějaký způsob musí být, protože hele, jinak... Hele, kuky, sledím se, že po tím videem budou dislike, že jsem šílel, a ono to přitom bylo jenom serverem, nebo to jsem přibylo tím výsopečem. No a to dali server, protože tady není to, takže to je pro GMK, prostě tam mají určitě věci a takhle, takže... Aha, takže táhnem tam pryč. Jo, takže určitě tak minimálně tak 10 dislikeů a je ale, a tak 2 lajky. Tamhle. Ty mě neposloucháš. 10 dislikeů a 2 lajky, protože já jsem tady vyšiloval jako prostě. A prostě člověk si nemůže, prostě já prostě jsem bezchybný, že jo, a já to pojď prostě hlídat. Já prostě to jinak neudělám jako. Já tě hlídám vždycky. Jenže jsem říkal, tu sniperku položil tam někde do říti, takže. To nemyslím, já chci jenom aby náhodou. Já potřebuji za náboj do tady toho AK, takže. Jaký, to najdem. Jaký ono, že akceptuje náboje. Jo, jenom ty 4x45x39mm. Tak to jo. Ty jsou dobrý. Ale má celkem dlouhé použití, to poznám. No. Mají tam helikoptéru. Jo, jo, tak to. MIčko. Jo, tak to je jasný. Několik stanů. Krším. No. Ne, dobrý vlastně, dobrý, nic. Několik beden z municí. Cie, kdyby jsme měli helikoptéru, tak to přiletíme, vyberem si to. No, tam se nedostaneš, no. Tak pojď se zdolu, jdeme. Mě to už, už nebaví a navíc se tu bojím docela. Epický kabely, epický, ovšem. Ty jsi se sám strašně moc chtěl. No, helikoptéru, to MIčko bych bral, ty jo. Já bych bral všechno, co tam mají. No to jo, no. Myslím si, že tam mají jakoby vyskládanou řadu z beden z municí, takže prostě úplně všechno v těch bednách mají, bazuky, všechno. No jo, no, to jsou gájové. Já se s tím neseru. Hele, tady běží zombík, nebo dva skákací, tak pojď už dolů, já se bojím. A ty už jsi dole, tak to jo. A jdou. Jdeme. Ty máš fotku, myš, tak stíli radši ty. A nechci udělat paseku, aby tady pak po nás šli všichni. Počkej, bordel. Počkej, tam něco je v rohu, já bych teďka bral všechno jídlo, no, co dá. Tady je v rohu něco. Tady je ten lepší bug. Tak jo. Trošku nakamuflažovaný, protože tady, ale... tady je 10 bugů, fuj. Batohů, baťohů. 10 000 baťohů tu je. Tady se nelíbí tady ty, ty špatně udělaný. To nemám? Já to nemám? Ne. Ne, nemám, to nemám, no. A jinak budu střílet teď už jenom revolverem, jo? A proč? Náboje do stanagu došly. Aha. Mám poslední zásobník a... A já jsem v řiti. Protože tady je zombík a mně se nějak nelíbí, že jde blízko nás. Počkej, já ho odkrouhnu. Já bych ho odkrouhnul, ale... No tak já to mám na ránu, že jo? No jasně, ale já ho taky zabiju, já si ho trefím do hlavy.
proč ještě furt živej? Tak už vím, co je v tom, s tím revolverem, mám malý dostřel. No, as. Pojď, už si udělal takovou paseku, že... To je tady z těch zombíků zase pro změnu. Op, lá, počkej, abych se tam rád schoval, Duncan. Tady nic není. Duncan. Nic není, tady nic není, jdeme dál. Nic jo, ne. Se nenaspavnovali ještě asi nic. Máme zombí. Někde tady teďka byl... Sakryš? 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 Já do něj nasázal celý zásobník. To už slyšel, ne? Víš, co to má? Já jsem chtěl tady mířit do hlavy, ale on měl trošičku... Empty can. Sadomaso rychlost, takže... Nic, tamhle vzadu něco je. Tak je hlavně náboj po stanagu, to potřebuje jaksi... Tak jo, neboj se. A přesto mluvím jako úchyl, protože vás to určitě no. Sere. Přímo. To je úplně hoube. Hele, soda. Glu, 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 glu. Pak se musím napapínkat, protože má hlad a chtěl by pana mistra Bína k obědu. Mňom. Tak jo. Le Dazed. Hele, tady je nějaký pán a má problém. Tady je taky, tak dávej na něj pozor. A dělej, nehni se. Dobrý, když tak ho odsmahnem. To je pravda. Nasaď ta epizoda nemá 10 let. Už nás jde po nás, po našem zadku. Pomoc! Pojď dovnitř. Takže oni tady můžou běhat v té stodole občas. Teda vlastně pořád. Baťoch. Nevím, proč ta tráva roste vevnitř, ale vývojáře v tom vidějí smysl, takže... M19 zásobní. Hele, M9. To je 9, hustý. Chceš 9? M9? Plus zásobníky, víš co? Ale M9... Já mám 1911, ale nemám tu gunu, že jo, takže... 9 jo, tady! Wow! Ale já mám víc nábojů zase do 1911, takže... A to nemůžeš to? 1911 není to? Ne, není to přinesitelný. Stanák náboje, nice! Používají inačí to, inačí kalibr. Ale počkej, můžu použít stanák náboje do... když mám stanák SD? Stanák SD, tak já myslím, že v tom není rozdíl, já teďka nevím. Můžeš to zkusit, jako. Já se tady v tom zase tak moc nevyznám. Ne. No, tak ne, no. Ty vado, to je špatný. Takových zombíků, teď by se udělal sniperka, bych jenom odsmažil. To je tamhle vzadu. Nic, tam není nic, jenom baťoch, pojď jdem. Baťoch, jaký? Takový chcípák jenom. Tady jsou samý chcípáci ty baťohy, takže. Já bych potřeboval náboje do stanaků. Tamhle další. Počkej, já se tam budu koukat daleko hledem. Ať ušetřím čas. Jo, jsou tam sudy, tak pro ty se skačím. Ty sody tam jsou. Budeš střílet nebo já? Jdem. Jestli chceš sody, tak běž dozadu, já už mám plno. A nepotřebuju sodu. Tak jdem. Ty vole, kdo to nahantí? Já. Obětuju se pro tebe, milouši! Jak se to všechno rozeběhlo, ne? Tady je pret. Hele, tady je stanak, myslím, nebo jestli kecám. Určitě někdo píše na Steamu pro změnu. Tolik zombíků jsem v životě neviděl. Kašli na něj. Kašli na Steam. Kašlu na Steam na druhou. Jdem do hasičárny, doprava. Njou. Som proběhl, úplně co to nikdo nefeděl. Tak jo. Baťoch. Nějaký srajdy. Nevím, kouknem se. AKM zásobník. To nemůžu použít, viď, jako ten. Ne, nemůžu. To bych musel mít AKM. Sakra. Střílíš ty? Chceš pomoct? Sakra, přestaň se... Přestaň být jako idiot! Hej, nevadí ti, že střím do hlavy? Třeba... Idiotas. AKM... Počkej, tady to AKM nechci. Jdu do AK-47 a ne do AK-47 Kobra, tak to se to nedá použít, ani to nejde překonfigurovat, takže to nechci. Jdou další. Také vysmažíme, jdeme nahoru, pojď. Tady nic není,
pro změnu. Vždycky v té jasičárně byly takové hezké věci. Hele, tady je batoh. Vybavení. Jak se mi nelíbí ty mouchy, jak kroužejí Helpe. Pořád. Madam. Protože tady takových baťohů v poslední době nějak moc. Ale furde, všude tady jsou batohy, hej. A nahoře je něco. Stanak zásobník. Nahoře, stanak? Úplně, nebo stanak SD? Stanak zásobník úplně nahoře. To nepotřebuju. Stanak SD to není, no. M9, SDčko. Lol. Já si ty M9ky vezmu. Jsem udělal slide. Čeká, se dám sardinky, rybičky si dáme, mňam mňam. Takže ten stanek nechceš, jo? Nepotřebuju. No tak já nevím, tady je 30 náp, tečka, stanak, takže... No potřebuju. 30 náp, stanak, mezera SD. Aha. Nechtěl bych, no. Já si předělám to, jo. Tady si udělám někde místečko a vezmu si tu tolí MP. A proč? Což budu potřebovat já? Ale tady ten má taky 30 nábojů stanak. Ten má u sebe stanagy, kámo, ale ne SD, no. Což je docela škoda. Já... Open... Kickstamstin. Painkillers. Kruzdek. Tak sníme painkillery jedny jen tak by the way. Myslím, že pro dnešní epizodu už to za chvilku zase utrnem. Empty Tinken, proč ne, že jo? 30 nábojů stanak. Už jsem našel 3 náboje do stanagu, ale ne SD, nechtěl bych krši. Tak. Já jdu vedle, jo? Kam vedle? Do toho vysílačovýho, kde nás většinou zabili. Počkej, nedá se to vzít a předělat na ty. Oh, jsem myslel, no tak, že no by... tak, no tak, no tak, no tak, no tak, no tak. Tak tam nejdu. Proč pa? Protože tam jsou ty, ne? Ty barikáda tam je. A... To musíš být negr, abys to mohl přeskočit. Koukej, já ti to ukážu. Takhle jdeš. Jo. A jdeš, a stále jdeš. Chápeš, stíháš to, jo? No, jasně. Takhle to oběhneš, jo? Stíháš to zatím, jo? Takhle si to ještě jednou oběhneš, jo? Jasně, a vylezeš po žebříku, ne? A vylezu po žebříku. Prosím, ať mě nesní ty zombíci! Jsem moc mladý! Jsem tak mladý! Dobrý, jo, dobrý. Tak, takhle se to dělá, víš? Ty vole. Ty vole. Počkej, oni umílí z po žebříku. Fuck, debit. Už lezou? Ne, všichni jdou po mně, po mně! Počkej, já ti pomůžu. Všichni jdou po mně, help me. Já teďka nevím, sakra, jsem se sek... Ohohoho! Nechtěl bych být crashem CZBMX. Já bych ti pomohl, ale dej ti jich tam tak... Hele, AKM zásobník. Proč tu jsou samý AKM zásobníky, ale něco by mě pomohlo. To je taky pro mě docela zákon schválnosti. Počkej, já slezu dolů. Ty vole. Ne, no, bych ti šel pomoct docela i jako, že třeba i jako... Je něco pod schodama? Něco hezkého? Ej, zabije! AKM, hej, no tak, ale... Počkej, já mám tady problém teďka. Los problemos mám teďka. Trošku malej, velkej, dobře. Sám. Trošku vybří los problemos. No tak! To dáš? Nemůžu, hej. Já nevím teďka, kde kdo je, já jsem úplně zmatenej teďka. Něco, nějaký zvuky jdou od zhora, některý od zdola. Takže já vůbec nevím, kde co je. Crashy? Jo, dobrý, jsi ty. Počkej, já si vlezu... Já ještě vlezu po žebříku jednou, abych měl pocit bezpečí. Vole. Abych se tě mohl vysmívat. A jdu ti helpnout. No, to jsem asi udělal prta šišky, co? Tak aspoň, když už půjdou, tak půjdou... Počkej, tak já na to si vezmu kobru, ale... Krši? Mhm. Mrtvej.
Ježíš, já se netrefím, to nemá smysl po nich střílet, když neumím střílet. Krši, vzádeš to na ten žebřík? Asi ne, co? Zkus je zastavit. No tak ale, chlapé. A teď mi došli náboje. Do prkaný vohrady! Wehej! Sakra, Krši, jsem mrtvý jako svině! To říti. Krši! Já nemůžu, já mám svůj problému dost. Tak jo, tak uděláme... Krši? Krši. Nás zabili Krši. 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 Já nechci umřít ještě. Já nechci umřít. Krši. Krši, pomoc. Krši. No ti všechno, jenom ne, abych umřel. Prosím, Krši, ne. Krši, to mi nedělej. Krši, já jsem úplně bez nábojů a krvácím. No, tak to, už nekrvácím. Už nekrvácím. Dobrý. Dobrý, vylez, slez po žebříku, dělej. Dělej, au, ne. Krši, já nemůžu slez po žebříku, oni ty idioti po mně furt sekaj. Krši, prosím. Prosím, Krši, ne. Já jsem moc mladý. Ne, prosím, ne, prosím. Díky, díky, Krši, díky. Díky, to jsi byl ty? Někdo po mně střílí. Krši, prosím. Oh. Já bych po něm vystřelil, ale já už jsem bez nábojů. Ty vole kocoure, ty debile jeden! Čekaj, já se vezmu rychle, dělej! Se posral. Vezmi to, nabij to, dělej! Ty vole, on ten vůl skočil dolů, co to dělá? On mu asi hrabe. Nabel. Co? To po mně víš. Neumíš plhat. Tak ten to zabil, chlapec, ten to zabil. Oh, trošku akcička, no. Jenom maličko. Já jsem si nedával pozor, oni mi vylezli po těch schodech nahoru právě. Čekaj, mě zajímá, co mají tam ti Arminios. Jo, ty to tam mají dobře zásobený. Co, Krši, kde seš? Dole. Krši? Ano. Já se bojím. Já už mám poslední dva zásobníky a to je všechno. Wow! Pak už nemám čím střílet. Co to děláš? Wow! Lezu dolů, pozor! Oh man. To je hajzl. Shut the fuck up. Hej, proč jsou ty zombíci tak drsný od poslední aktualizace? Nevím. Čekej. Dávat mu headshoty musíš. Ty on má můj Lienfieldku, jak se vůbec může dovolit. To byl zombí. Hele, on leží. Dobrý cápek. Zabij ho. Koho? Já nevím, někoho prostě. Zabij ho hlavně. Skoro. Ty vado další. Krši, bacha, tu jsem furt, jestli ti to nevadí. Jo, mě hele, ten umí dobře ležet. Au. Ten umí co děláš? Něco, bacha, Krši, jak se vystřelil tím Janfieldem, tak po nás jde dalších 10 milionů lidí. Sakra, krvácím. A proč? Ničeho nic, nebo? Mandage. Počkej, dobrý, střílej a... Něco mě to hitlo. Tak jo, tak já jdu nahoru. To krejt a ty to krej ze zdola, jo? Chápeš to story? Okej. Okay. Če, já si lehnu k tomu. Krši, to střílíš ty? Jo. Dobrý. Já jenom, že jako nechci dostat do držky. Krši, proč ale se rozbíjí sklo u toho, když střílíš? Tak to už nebudu asi já. No to asi nebudeš ty, no. Máš náboje do líčka? Jo. Vysyp mi je nahoře. Tak mi dej líčko. Dobře, počkej, já tě jedu, počkej. Sakra, nemám náboje. Tady, dole, tady, pode mnou. Na. Tady jsem. Tady jich máš pár ještě, jeden. Možná půjdu ze zhora, protože jsem tam nikdy nebyl. Pojď ty hajzle. Chtěva, tohle je akce rychlá. Rychlá akce, nebo jak se to jmenuje. Tady máš furt ty náboje za sebou. Krši, mě se to nějak nezdá. Máš granát? Ne. Takový věci já sebou neberu.
Krši, já bych to všechno nahnal dopředu a pak bych to celý oběhnul. Můj nápad. Ne. Ty vole, ty krásu, krši. Ahoj, mějte se na shledanou. Jdem po žebříku. Ty vole, teď jsem se malem rozbil. Jsem vyběhl takovou rychlostí. Jdem po žebříku. Jo, nikdo tu není. Ne, já nechci nic bandážovat, ne, počkej, já chci 1911. Okay. Počkej, já chci slíst po žebříku. No tak, já chci slíst. Ne, počkej, tam jsou zombíci. fuck man. Krši, proč střílíš do skla? Krši, asi umřeme. Já jsem ti tam říct, že jsem tě měl rád. Počkej, střílím. Lezu, nestřílej. Já se jdu schovat nahoru. Fuck man. Už nechci nikde na letiště. Ale Krši, tohle to nemá smysl furt střílet, ty je vlastně furt přilákáváš, oni se furt spawnujou. Takže my musíme utíct, zkrátka dobře. Já ji nevidím načí východisko. Ale to, že jsme vylezli úplně nahoru, jsme to moc nevyřešili. To jsme si pohoršili ještě víc. Máš ještě nějaký nápad? Já mám, počkej. Ty máš čudou. Už čudou nebo jak? Pod tebou. Ne. Střílej. Ty krásou Krši, já nechci zemřít ještě. Já ještě nechci. To je drsný. Hele, tamhle jsem vyběhl, jo, ten je mrtvej, dobře. Já jdu dolů a obětuju svůj Počkej. Život. Po tomhle. Po root flarech. Pravděpodobně ne. No, jako jestli cítí naše maso, tak asi by neměli teoreticky jít. Ale já bych slezl dolů, protože oni jsou retardovaný. Pojď se sem dolů. Počkej, já chci slézt po žebříku, prosím, pane. Slézt po žebříku. Dobře, už se mi nechce jíst po žebříku. Do prčic. Co je? Počkej. Ty my tu děláme bordel na tom letišti, to je fakt strašný. Hele, oni potom jdou, jo, naházej jich víc, oni potom jdou potom. Okay, já potřebuju ještě... Sakra, už jsem bez nábojů. Dobře, tak já už nemám čím střílet. Já budu házet. Tak jo, házej. Počkej, já chci lézt po žebříku. Počkej, teď... Pomalu... Počkej, teď jsem mohl pick up flare, v tom vzduchu jsem jí mohl sebrat. Počkej. Krši, tady někdo je. Kde? Počkej, schovat mrtvolu, mě to tu překáží. Krši. Dobrý, to no. Neházej to do jednoho místa, házej to i na druhou stranu. Všechno, jo, přesně tak. A už nebej, nestřílej nic. Ty vole, on vystřelí to. No a teď je to... Ne, ty jsi nevystřelil, s tvý gany nikdo nevystřelilo, viď. To je v řiti. Krši, mi už se odsud nedostanem. Ty ve, kdybys věděl, kolik jich to... Ne, já nechci prosím ještě umřít. Já tady nemůžu jít. Já nechci. Já už nemám ani čím střílet nic prostě. Ale Lienfield mám ještě, dva zásobníky mám. Jo? Jo. Ještě to můžeš ustřílet ty. Na Krši, pode mnou, vezmi si, rychle. Ne, střílej, Krši, na zásobníky. Ne. Střílej, já ti nepomůžu, já nemám čím střílet do prčic. Zab ho, Krši. Ale Krši, tohle to nemá smysl, oni furt chodí. Jestli nám někdo nepomůže, tak jsme v říti na lehátku. Mě napadá jediná věc, podhlásit se. Ne, to dělat nebudem, lidi si stěžujou. Já to dělat nebudem, lidi si stěžujou. Ne, zastřelaj se! Kršile, my takhle plýtváme náš drahocený čas a i ne, vlastně náboje. Zábava, víš co? Strašná, opravdu příšerná zábava. Jesus Christ. Ale už jich je málo. Ne, je jich daleko víc než předtím. Slez po žebříku, prosím. Prosím, nic složitějšího nechci, jenom slíz po žebříku. Po blbým žebříku. Dobře, už nechci líst po žebříku, prosím. Krši, pomoc mi! Děkuju.
Krši, Kršík, pomoc! Oni mě rafli! O, já mám zlomený haxny! Do řiti! Počkej! Yeah. Počkej! Take a morfin! Já nemám... Počkej, já se jdu podívat po nábojích, jestli nemají u sebe nějaký. Au, au, ice, au, ice, au, ice, au, ice, au, ice. Krši, ale tohle nemá smysl, my vlastně furt jenom střílíme do blba. Na posledních nábojů. Krši? No jasno. Já jsem tě rád. Heatpack, zahřejem se. Jej! Zahřál jsem se. Počkej, Krši, máš ještě root flary? A počkej, přestane to... Nemáš bordel, nemáš bordel nějaký. Ne, nemám. Nemáš babác! Střílej, zabije, jsi borec. Jsi mi hajzlové, pojďte. Abych se jí odhlásil, ale tohle se... Jo, tak ne. To nejde. Musíme počkat. Tady to nám musí odpustit, ale tohle z toho. To se fakt nedá ustřílet. Počkej, pozor. Oh. Ten nic u sebe nemá. Ty má do tenhle on má šlugy, on má šlugy. To je probíračka, Steel Bolt, ten je k ničemu. Střílej do nich, já tady vylutuju, jestli ten nebudou nějaký bandáž, nechci bandáž. Nejasně, prosím. Nejasně. Já se schovám za... Ne, prosím. Vlezli nahoru. Crashy. Já jsem moc mladý. Zabij ho toho na žebříku a rychle slezu. Au, au. Uf, mám moc lagy z těch mrtvol. Já chci slíst dolů. Musíme počkat. Slez po žebříku, já zdrhám, Krši, čau. Hele, on to nikdo nedělej, lez dolů. Ne, ty volá to nedám, Slez po žebříku, skoro jsem tam, slez po žebříku. Jo, to dám, ty vole, já utečím, Krši. Krši, čum na to story, hele, já jim uteču. Já nevidím dolů, doufám, že mě nic nesežere. Je tam hodně zombíků. Sakra, 10 zombíků. Odhlásit. Krši, já jsem se zaklej na žebříku. Já nemůžu nahoru ani dolů. Já jsem se odhlásil. Takže lidou tady chcípnu. Já se bojím, Krši. Přijímám data. Prosím, ne. Zombík! Zombík! Leze mnou! Krši, dělej, prosím tě, celým svým srdcem. Dělej, Krši, prosím, Krši. Krši. A jo, ještě deset setin. Krši, Krši. Já vyber si, já jsem mrtvý. Na, Krši. Tak to já budu muset risknout. Já si můžu vybrat mezi tím a mezi tamtím. To je špatný, ale. A počkej, možná nejsem. Jsem mrtvej. Ach jo. Komárovo. Tak nahoře ty zombíci. No, tak tohle je pro dnešní díl všechno. Bylo to opravdu drsný. No, bylo to v celku hodně drsný a my jsme to nepřežili, Krš to nepřežil. Moje Emina. No, takže my se do příštího dílu nějakým způsobem sjednotíme a my budeme natáčet až potom. Nějak, až budeme spolu. Tak jo, mějte se. Čau.